Jmenuji se Petr Kolár a mým oborem je už 20 let farmakologie. Na pedagogické práci mě nejvíc baví a inspiruje ta skutečnost, že na začátku společné cesty se studenty začínáme úplně od nuly a dostáváme se v průběhu toho studia až do nejzajímavějších částí a do hloubky toho oboru. A na konci, ať už je to při státnicích nebo při zkouškách, máte před sebou člověka, který tomu oboru perfektně rozumí a dokáže vysvětlit i ty největší detaily. Studenti dokážou člověka inspirovat tím, že mají úplně jiný úhel pohledu než člověk, který se 20 let věnuje nějaké disciplíně. Dokážou klást otázky nebo dívat se na tu problematiku úplně jinýma očima a kolikrát je to po zejména delší době, kdy se člověk věnuje nějakému tématu, velmi osvěžující. Pokud jde o zpětnou vazbu, asi nejdůležitější je dozvědět se ze zpětné vazby právě ty chyby, které člověk dělá, a na druhou stranu velmi potěšující a nabíjející je, když se dozvíte, že svoji práci děláte dobře a studenti vnímají. Pokud se v rámci zpětné vazby dozvím od studentů, že je potřeba něco změnit, tak zejména pokud jde o formu přednášení, o způsob, jakým vlastně interagujeme spolu, tak rozhodně se snažím do svých přednášek to zanést, a zejména pokud jde o vysvětlování nějakých mechanismů nebo o to, jak věci fungují, tak pokud zjistím, že způsob, kterým já se rozhodnu jim to přednést, není úplně dostačující, tak se snažím na to podívat z jiného úhlu pohledu a najít jinou cestu, jak jim ten problém vysvětlit. Vyhoření doprovází úplně každou profesi, každé zaměstnání, pokud děláte velmi dlouho, ale v tomto je akademický pracovník zvýhodněn, protože jeho práce se skládá nejenom z pedagogické činnosti, ale také z té vědecké, takže v momentě, kdy máte pocit, že v rámci pedagogické práce již nemáte co předat nebo cítíte se vyhořelý, můžete svoji energii přesměrovat do vědy a naopak. Motorem pro moji práci je jednak interakce se studenty, to, že vidím, že moje práce má výsledky, a potom mě ohromně baví práce v laboratoři, baví mě věda, baví mě interagovat vlastně s kolegy z univerzity, z fakulty a také s mladými doktorandy, kteří posouvají ty znalosti v rámci vědy dál. Inspirujte!